Pan předseda Babiš zveřejnil část volebního programu Hnutí ANO. Slibuje v něm spoustu věcí, na které ve státním rozpočtu nejsou peníze. Všem přidáme, bydlení a energie budou levnější, zavedeme slevy. Chybí snad už jen pivo pro všechny zdarma. Daně kvůli tomu zvyšovat nebudeme, samozřejmě si na všechno půjčíme. Určitě nebude sám, podobných slibů uslyšíme před volbami mnoho. Bojím se těch, kteří je myslí vážně, kteří jsou připraveni pro pár let svého rozmařilého vládnutí odsoudit příští generace, aby vydělávali především na úroky z dluhů, které jim zanecháme. My, kterým není jedno, jak se tady bude žít příští 4 roky, ale jak se tady bude žít příštích několik desetiletí, bychom měli nahlas říct, že tohle nechceme.